Krásný den, milí diváci. Já vás s radostí vítám u dalšího online rozhovoru. A dnešním hostem je terapeutka a mentorka Marie Mráčková. Maruško, vítejte. Já vás všechny zdravím. Zdravím tebe, Adrianko. A jsem ráda, že tady s vámi můžu být. Maruško, co je tvoje poslání? A kdybychom tak jako to shrnuli. Tak... Moje poslání je podporovat a tvořit komunitu lidí, kteří chtějí společně růst, kteří chtějí rovnováhu a ve svém životě podívat se na sebe takový, jaký jsou. Dovolit si být v té své podstatě, v té svém potenciálu a vlastně uzřít rozdíl mezi tím, jak se vidím a kdo doopravdy jsem. Dnešním tématem v rozhovoru bude prosperita, bohatství, hojnost. Je to tak? Ano. A těším se na to. Co je to vlastně ta prosperita? Co je to vlastně ta hojnost? Mohla bys nám to prosím říct podle tebe? Tak já si myslím, že prosperita je stav. To, jak se díváme na sebe, to, jak přijímáme a jak si dovolujeme. Je to vlastně souhrn pocitů, které vyzařujeme. Protože každý ten pocit má nějakou frekvenci, skrze něj pak přitahujeme situace, bytosti do svého života. Někdy se divíme, někdy si říkáme, jo, to jsem si ani nemyslela, že je možné. No a najednou to je. Takže prosperita je stav bez tlaku, bez toho, že musím, že to musím vydřít, že to musím zařídit, že to musím mít pod kontrolou. Protože co je vlastně kontrola? Kontrola je to, že jsem ve velké důvěře, že můj sen se právě teď mění do záměru a ten záměr se tvoří ve hmotě. A přijde v ten správný čas. A já důvěřuji, aniž bych potom scháněla a říkala si, hele, je to možný, já jsem si tady něco přála a vlastně to vlastně jako neděje. Tak to změním, možná to není pro mě. A to je přesně to, co nám brání v té lehkosti a v té rovnováze. Tak já si myslím, že to je nejvíc tím pohledem sami na sebe. Co je možný přijmout? Co si dovolujeme? Jestli to vlastně pro nás je? Jestli to už není moc? Protože když se tím fakt stanu, když se mi ten záměr vyplní, tak co všechno budu muset změnit? Strach z budoucnosti, jestli to vydrží? Jestli je to možný? A potom je to i to, že to odkládám. Kdyby to náhodou nevyšlo, tak jak bych pak vypadala před ostatními? Jak by se mi vysmáli? Bojím se kritiky. A to jsou všechno takové přesvědčení, úhly pohledu, které většinou nabereme v dětství. A nebo je převezmeme od druhých, protože jim to funguje. Nebo nám řeknou, je to jedině takhle možný. Je to takovejhle směr. Když to uděláš jinak, tak to nevyjde. No a ta buňka v našem těle si to prostě zapamatuje a aniž my to třeba už potom zapomeneme, tak se zase k tomu vrátí a přitáhne ty situace, které nám dají za pravdu, že prostě to pro nás není. Tak pojďme na to krok za krokem. Ono je tohle opravdu jako široký téma a každému bude fungovat něco jiného. Ze začátku je fajn jít třeba na nějakou terapii, abych si se na ně podívala, co vlastně v sobě mám, jaký mám pohled třeba na peníze, na bohatství. Kde všude si myslím, že bohatý člověk je člověk, který
není rovný, který podvádí, který to bohatství získal nějakým nekalým způsobem. A vlastně já nechci být taková. Já chci být dobrým člověkem. To znamená, už to je jedna z možností, kdy si řeknu, no, já radši budu ta, která na sobě pracuje, která je napojena na zdroj a ty pozemské věci jsou pro mě těžké, tak radši je nechám plynout, radši se jich nebudu ani dotýkat a mám k nim nějakým způsobem odpor. Tak všude tam, kde pociťujeme odpor bohatství, tak tím si to bráníme. Jak to můžeme ale se dozvědět, že ten odpor v sobě máme? To je tím, že se zeptáme svého těla. Dáme si otevřenou otázku, co je to, co ještě nevidím, abych se mohla cítit bohatá. A teď pozorujte své tělo, kde vám ukáže nějaký tlak, tíhu, nebo kde se prostě necítíte dobře. A té tíhy se zeptejte. Máš pro mě nějakou informaci? Proč jsi u mě? Co se z toho učím? Kde všude tě využívám jako ochranu, abych byla v klidu, abych byla v těch zajetých kolejích, v tom prostředí, které znám, abych se nemusela změnit. A netlačte na sebe, protože ta odpověď přijde, ne třeba hned, ale později, třeba ve znamení, to, že najdete pírko, nebo že vás někdo pozve na kávu, aniž to čekáte, tak najednou to je ta hojnost. Najednou otevíráte ty dveře k tomu, že můžete, že ta hojnost je pro vás, že proto nemusíte nic dělat, že se nemusíte snažit. Protože i ta slova potřebuji, musím se snažit, musím to zařídit, jsou bloky, bariéry, kterou tu hojnost zastavujeme. A jak jsem řekla, krok po kroku, staňte se pozorovateli. Staňte se pozorovateli, jaká situace k vám plynou, co právě teď prožíváte. A také zkoumejte, s jakou energií se na ně díváte. Jaké soudy používáte. A všechno, teď už terapeuticky, všechno, co tomu brání a všechno, co to nedovoluje, si dovolte propustit. Nemusíte být v zenu. Stačí poslat myšlenku a pocit, dovoluju si propustit to, co mi brání. A jenom tak nechte a můžete si jít dát uvařit kafe. Je to tedy o toku energie? Teď asi vlastně nemyslím ani jako bohatství, finanční bohatství. To je možná jenom propis nějaké reality, jak nám proudí energie těle. Jak to je? Tak ono všechno je energie. My když si uvědomíme, že vlastně všechno je energie, tak potom s tou energií můžeme pracovat. Ne hned, třeba tu energii vidíme, ale když si dovolíme, ano, já vidím tu energii, já si dovoluju vidět tu energii, tak potom se nám žije lépe. A díky tomu můžeme i rozeznávat, jestli to, co si myslíme, je naše, anebo jestli je to někoho jiného, jestli jsme to nepřevzali od někoho. Tedy zeptám se, je to, co právě teď řeším, moje? Nebo koho to je? Je potřeba, abych do toho vstupovala? Nebo to můžu klidně propustit a můžu dát tu možnost té zkoušky tomu, komu to patří, aniž bych já to musela za ním řešit. A energetická práce je naprosto úžasná v tom, že díky energii, kterou v sobě máme, tak si můžeme přitahovat příležitosti, lidi, situace, klienty, s kterými jsme se domluvili ještě před inkarnací, že s nimi budeme tvořit, tak díky té energii, kterou
pustíme ze své vnitřní moudrosti, tak si jich můžeme dotknout a upozornit je, že je čas. A to je naprosto taková úžasná technika, kterou bych vám ráda potom ke konci ukázala, jak tvořit právě skrze tu energii, kterou si nejdřív my sami očistíme od všech bariér, které nám brání přijímání, které nám brání být v radosti. A pak skrze expanzi naší energie si přitáhneme situace, které chceme. Když bych to celé se pokusila trošku zrekapitulovat, tak vlastně prosperita je tok energií. Když je někde nějaký blok, tak tam ta energie neproudí. A já je v mé režii se postarat o to, abych ten blok zjistila, co to je, nebo to jenom propustila, nebo abych nepředávala zodpovědnost za můj tok energie v mém těle na někoho jiného. Pochopila jsem to správně? Ano, jednak nepředala tu odpovědnost, ale taky, abych to nekoupila. Abych já vlastně si nekoupila tu jeho odpovědnost do sebe. Mm-hmm. Tam je to právě oboustranné. Je to o tom, že já se nejdřív podívám, co mi brání, tedy jaký mám úhel pohledu, jaké mám přesvědčení. A toho přesvědčení se zeptám, k čemu mi vlastně slouží, proč ho používám. Někdy ta přesvědčení jsou opravdu hlubinná, takže některá přesvědčení je potřeba takzvaně dolovat. Opravdu se podívat na to, proč je používám, kdy jsem k ním přišla, do toho bodu vzniku a jak jsem se v tom bodě vzniku k ním postavila, s jakou energií jsem je přijala. A pak jsou další přesvědčení, které jsou lehké a které opravdu stačí říct, děkuju, že tě vidím, propouštím tě. Bez odporu, že ježiš, to nemůžu mít, tohle to přece ne, tohle to ne. Protože tím se zase zadělávám na další propouštění, čištění, protože to nepřijímám, protože se toho bojím. Dala byste nám prosím nějaký konkrétní příklad z vaší praxe? Já mám dokonce svůj vlastní, protože já vlastně opravdu podnikám od začátku, co jsem vyšla ze školy. Akorát rok jsem byla zaměstnaná, abych zjistila, jak se píšou faktury a prostě udělala se takový obrázek. Tak vím, že opravdu to je takový bod, který si pamatuju. Nám se opravdu, já jsem podnikala se svojí kamarádkou a fakt se nám dařilo. Dělali jsme bytový textil a prostě byli jsme fakt jako v takový expanzi. A byl konec roku, nám se podařil ten rok zakončit prostě jako wow, skvělý. Lidi byli spokojení, hojnost přicházela, my jsme byli sice unavení, ale prostě takový ten pocit, jo, dokázali jsme to. A najednou ta moje společnice, ta se radovala. Ježiš, to je super, a pojďme to oslavit. A já jsem se najednou zastavila a říkám, no jo, to je jako hezký, ale nemáme objednávky na leden. A to jsem si to stopla, že prostě opravdu, když to úplně jako procítíte, řeknete, bojíte se toho, tak najednou vám teda ukážou, že nebudete mít na tom lednu, nebudete mít ty objednávky. A jenom si říknu, kde jsem tenhle ten problém, kde jsem v tomhle tom problému se ocitla poprvé. A to, že vlastně u nás doma jsme plánovali. Tatínek dělal rozpočty. Nutil mě k tomu dělat si rozpočet. Nutil mě ještě k tomu, abych si odkládala peníze na horší časy. A všechno tohle, co jsem vlastně jakoby pochytila, protože tohle to dělal ze strachu, aby na stáří bylo. Aby jsme byli zabezpečení.
abychom měli kam šáhnout, když se něco stane. Tak vlastně tohle se, tahle ta rána se ve mně probudila a najednou přišlo tohleto. Teď už vím, jak jsem s tím měla pracovat, ale tenkrát ne, tenkrát jsem se opravdu bála. Nyní bych vlastně poděkovala tatínkovi za jeho starostlivost a řekla bych, to ale není moje energie. To je to, jak jsem to viděla. To je to, že jsem tatínkovi jako svý autoritě věřila. A já si dovoluju jít svou vlastní cestou. Já si dovoluju být to tvůrkyní. To, že si tu realitu tvořím sama z toho, co chci, co si žádám a co mi dělá radost. Co moje srdce potěší, chtěla bych říct, i uspokojí. A prostě tu rovnováhu, kdy si prostě řeknu, jo, stojí to za to, jsem tady správně. Protože teďkon teda ještě mě tak jako napadlo, kolikrát jsme se pochválili? Kolikrát jsme si řekli, jo, wow, to je to paráda, skvělý, dala jsem to. Ale i za malý věci. Uvařila jsem výbornou večeři. Podařilo se mi tohle. A děkuju za to, že to mám. Takže podpora naší hojnosti je, že si děkuju a že si chválím, protože uznávám samu sebe. Velkou. Řekla bych, že ta vděčnost je opravdu fenoménem a velkým hybatelem a podporovatelem naší hojnosti. Ale i toho, co si o sobě myslíme. Toho, kdo jsme. A vlastně díky tomu i mažeme ten rozdíl, jak my se sami vedíme a kdo doopravdy jsme. Protože já si tím dávám hold, já si vděčností dávám úctu. A vděčnost také tvoří i moji další realitu. Já jsem třeba měla období, kdy jsem si každý den psala svou vděčnost, co se mi stalo na jednom listě. A na druhém jsem automaticky přešla na to, co vlastně chci, ale že už to mám. Protože ta hlava to nerozeznává. Jen když mi tam přišla pochybnost, moje mysl mi třeba někdy řekla, hele, jako, ale to ještě jako nemáš, tak jsem, ne abych jí řekla, ale mysl, nazdar, ne, ano, máš pravdu, vidím to, ale já si to žádám. A jsem ve vděčnosti, že si to můžu žádat, že to můžu přijmout, jsem ve vděčnosti, že to můžu mít a že se to tvoří právě teď pro mě. Je to tedy i o docenění, jak jsi říkala, že se chválíme, že se máme pochválit, být vděční za to třeba, jaký úsilí jsme do toho vložili a že se nám to podařilo. Je to o vztahu k sobě? Vlastně všechno, co prožíváme, je o vztahu sami k sobě. To uznání, ta úcta, to radost, že mám dary a že se je nebojím skrze ty dary ukázat, skrze ně tvořit. Kolik bolesti jsme zažili, když jsme někdy třeba v minulosti, v minulých životech, v minulých inkarnacích, jsme ty dary ukázali a najednou jsme nebyli přijati. Najednou jsme za ně pikali. Kolikrát jsme si řekli, no tak to už nikdy více. To už jako, to ne. Prostě toho nikdy už nedovolím. A v tu chvíli se zavíráme. Zavíráme svoje srdce. Zavíráme tu svoji velkolepost. Ale když si řeknu, že já si dovoluju být krásná, já si dovoluju být vošklivá, já si dovoluju být bohatá, já si dovoluju být mrcha, já si dovoluji úplně všechno. A jen zdroji ukaž mi, co je pro mě nejlepší. Srdce, veď mě po zemi, tou cestou té rovnováhy sama k sobě.
ta technika dovoluju si, kde můžu opravdu si tam dát cokoliv, je uvolňující. Uvolňující ty odpory, že tohle přece nejsem já, tohle mít nemůžu. Temnota, bojím se tmy. A to je přesně to, co potřebujeme se nadechnout a vidět se takový, jaký jsme. Protože každý má v sobě něco černého, bílého, něco mezi tím. A zase je to naše energie, náš soud, co tomu dáme. Jakou značku to oznámkujeme. A vlastně takhle vytváříme masky, přes které jednáme, přes které chceme být lepší, přes které chceme něco získat, ale to nejsme my. A když se uvolníme a řekneme si, co by mě teď právě udělala radost, tak ta radost prostě přijde. Přijde nám uvědomění, přijde nám ten pocit, teď bych si dala zmrzlinu. Teď si žádám klienty na můj kurz. Teď právě mám úžasné jednání, které posune moji firmu vpřed. A pojďme propustit všechny ty tlaky, chtění, souzení, kritiku a všeho, co se bojíme. A opravdu někdy to jde lusknutím prstu, když mám ten největší strach, tak většinou ten největší strach skrývá ten největší poklad. Největší posun a transformace. Jak postupovat, když na tom pracuji, když už jsem vše propustila, když jsem si vše dovolila, ale ve fyzickém světě se zatím nic extra nemění? Tak tam je dobrý ještě zkontrolovat, jestli jsem uzemněná. Protože to, jak všechno čistím, nebo prostě jak na sobě pracuju, tak najednou zjišťuju, že jako tam nahoře je mi líp, že tam je to lehčí, tam prostě není takových problémů. Ta země je těžká, tady je to tvrdý, nejde s tím hnout, protože tak jako nejsme tady odsud, ale tam většinou na nějakých jiných galaxiích, to jde prostě lehce, pomyslíme a máme to, ale to tady není. Tady jsme ale přišli proto, abychom zkombinovali to, co chceme, to, co, na čem sníme, tak abychom to propsali do té hmoty, abychom propojili jak to vesmírné, tak to pozemské. A to třeba za mě je největší který já jsem si sem přišla naučit. Takže jsme uzemnění, propojíme se s matkou zemí a dovolíme si tu důvěru, že oč si žádáme skrze zákon rezonance, takže se tvoří. To je právě to, že my jsme nedočkaví, že někdy si říkáme, že to trvá dlouho, že to je těžký, že a pořád tam máme ty otázky, co ještě mám pro to udělat? Kde ještě jsem to nezvládla? Jaký to bude? Bude ještě nějaká, mám se někde ještě nějak jako změnit? Já vlastně celou tu dobu používám otázky, jaké to je žít v otázce, ale v té otevřené otázce. Ne, jestli vyberu A nebo B, ale to, když si dovolím se ptát otevřeně, tak vlastně vstupuju do pole možností různých variant. A to je potom něco jiného. To potom se může ke mně přijít to nejvyšší možné řešení, o které si žádám. A někdy ani nedoufám, někdy si ani to nedovedu představit. A ono to najednou tady je.
Ale najednou je to proto, protože moje vnitřní moudrost vyzařuje tu frekvenci, co má právě toto nejvyšší řešení. Já se tady tak jako potají dojímám celý rozhovor. Co je důležité? Vybrat si pár technik, které mě fungují. A ty opravdu tak jako dělat. Mít tu disciplínu. A na to slova disciplína jako nám moc nevoní. Ale jako když si čistíte zuby, tak vlastně si čistím i svůj vnitřní svět. A stačí, když třeba dýchám a opravdu se 5 minut věnuju vědomě svému dechu. Nebo si posílám bezpodmínečnou lásku, což je obrovský lék. A posílám si ji do každé buňky svého těla. Nebo si představuju konec svého záměru, že už ho mám. Můžu si třeba udělat i takovou krátkou imaginaci, kterou si jednak můžu nahrát do svého těla, ale můžu třeba, když si na ní vzpomenu, tak přes den 2x jí projet. S tou imaginací já jsem podnikala mimo jiné, jsem měla restauraci, což byla naprosto úžasná škola, kde to je opravdu tvrdý biznis, což jsem úplně ze začátku nevěděla. Já jsem do restaurací ráda chodila, pak mě napadlo, že skrze restauraci dostanu velkou hojnost a nic jiného jsem nevěděla, takže jsem do toho šla. Tak jako ekonomicky to všechno vycházelo. No a pak jsem se opravdu jako velmi, velmi divila, co všechno mi to přineslo. A pak jsem se rozhodla po 13 letech, že už opravdu můj čas a cesta vede jinam. Takže jsem tu restauraci prodávala. A abych usnadnila ten prodej, tak jsem měla takovou krátkou imaginaci, kdy podepisuju smlouvu. Viděla jsem svou ruku, jak podepisuje prodejní smlouvu nebo kupní smlouvu a pokládám klíče na ten stůl k té smlouvě. Takže to byla jedna z částí, kterou jsem vlastně ke svému splnění použila. Pak jsem třeba jezdila kolem, ale to všechno v imaginaci, jezdila kolem té restaurace a vlastně jsem jí vždycky zamávala a říkala jsem, teď už je to restaurace nikoho jiného. Takže i tímhletím si můžeme pomoct. A dobrý je se na sebe usmívat. Když vás něco trápí, tak začněte úsměvem. I když je to třeba ze začátku křečovitý, tak vydržte. Protože postupně ta křeč odejde. Já ti moc děkuju za sebe, za všechny diváky. A my jsme ještě slíbili tvoji meditaci nebo techniku na závěr. Je ještě předtím něco, co by si chtěla dodat? Ano. Zeptejte se svých peněz, co pro vás znamenají. Co pro mě znamenají peníze. A jenom to nechte plynout. A ptejte se třeba každých 10 sekund a uvidíte, kam dojdete. Většinou ta odpověď je svoboda. A zeptejte se dál, kde všude se ještě ve svém životě cítím nesvobodná. Kde všude ještě si nedovoluju svobodu. Kde všude ještě vidím nedostatek a nedosažitelnost být svobodná. A vše, co tomu brání a vše, co to nedovoluje, tak propouštím v lehkosti, protože díky tomu, co jsem zažila, jsem tady a teď a jsem taková, jaká jsem. A přeju vám, ať se nám všem velmi daří, ať máme dostatek, ať peníze nám přináší zisk, profit
A my se z toho těšíme. A nejenom z peněz, ze vztahu a ze vztahu sama k sobě. My ti moc krát děkujeme za tuhle nádhernou vstupku. A jestli jsi připravená, jestli tak cítíš, tak se můžeme pustit do tvé techniky bariéry dolů. Děkuji mnohokrát. Je to technika z Access Bars, kterou velmi ráda používám a můžete ji použít prakticky na cokoliv. Na strach před vysíláním, před rozhovorem, strach před, že v pondělí jdete do práce, je to na vás. A nyní se prosím, pohodlně usaďte, nalaďte se na své tělo, na svůj dech. Nikam nespěcháme, vše je v naprostém pořádku. Nádech a výdech. A pozorujte, zda vás něco tíží. Jestli je někde něco, co vám přináší neklid, stres, kde se cítíte přetaženi. A nyní jen řekněte bariéry dolů, bariéry dolů, bariéry dolů. A všude tam, kde si ještě nedovoluji, všude tam, kde se omezuji, propouštím, rozpouštím. Můžete pozorovat, jako kdybyste sundavali kabát od deště, tak jak kapky různých bariér, úhlu pohledu, soudu, kritiky se spouští dolů a odchází. A nyní pojďte do své vnitřní moudrosti, do středu vašeho těla, zhruba nad třetí čakrou. A prosiťte ten klid, klid vašeho vědomí, vaší moudrosti, kde se nesoudí, kde prostě jste a jenom prociťujte, že jste. A až to bude možné, tak roztáhněte tuto sílu do celého vašeho těla. Expandujte. Vyplňte každou mezeru, škvíru. To je vaše energie. Vaše čistá, ryzí energie. No, a my se nebudeme držet zkrátka. Pojďte tuto energii rozprostřít do prostoru, kde právě jste. Můžete si to představit? Natahování prádla. Ale proudí to. A jestli cítíte někde ještě nějaký možný zádrhel, propusťte ho. Dovoluju si přijímat. A s tímto pocitem dovoluju si přijímat, se roztahuji, expanduji výš a výš, dál a dál, až do vesmíru. Vše jde bez tlaku, v lehkosti, naprosté samozřejmosti. A teď paprsky vaší energie se dotýkají osob, bytostí, různých příležitostí, možností, které se voláte, které s váma rezonují, s kterými spolupracujete. A jen to nechte proudit. Jen buďte pozorovateli vaší energie. Dovoluji si přijímat zázraky. Jsem zázrak.
Dovoluji si přijímat radost skrze novou energii. Mé záměry se právě teď tvoří. Jsem v důvěře v ten správný okamžik. Bez tlaku, lpění. Jsem to já. Tak a nyní, až vám to bude příhodné, si zase tuto energii stáhněte do sebe, do svého těla, do své vnitřní moudrosti. A tuto energii ještě spuste přes vaše nohy k matce zemi, kde se ukotvíte. A zase zpět ji vtáhněte do sebe. Jste tady a teď. Ať se vám daří tím nejlepším a nejvyšším způsobem pro vaše blaho a požehnání. Amen. Namaste. Aho. Maruško, my ti moc děkujeme za tuto krásnou techniku. Věřím tomu, že u diváku bude oblíbená. A chtěla by si ještě něco dodat na závěr. Já také moc děkuju. Náš rozhovor tak krásně plynul, tak doufám, že bude plynutí i u diváků. A vlastně to, co jsem vám teď ukázala, tak to je takový ranní boost, na který bych vás chtěla pozvat, je společně ještě s mojí kolegyní Mílou, tak děláme každý ráno 20-minutovky v nastartování se té naší energie, toho našeho úhlu pohledu, toho, co nás čeká. Kdy se vždycky napojíme na to, co je pro ten den důležitý a vy se probudíte a do 10 hodin máte takovouhle prostě krátkou meditaci. Využíváme různé techniky, vhledy, a energie, které právě proudí. Takže to je takový balíček, kdy máte vitamíny, si berete ráno, tak tohle to jsou vitamíny pro duši. A začínáme teď na konci října. Takže na to jste zváni. Informace nalezneme na tvých webových stránkách, je to tak? Já jsem moc vděčná, že jsem tady s tebou dneska mohla trávit takhle čas. Děkuji všem divákům, kteří se dodívali až sem. A pokud to tak, milí diváci, ucítíte, budeme obě dvě moc rádi i všichni v cestách, když do videa, do komentáře napíšete, jak se vám rozhovor líbil a případně, jaké jste měli prožitky z meditace a třeba, jestli byl i nějaký efekt ve vašem životě, nějaká změna. Děkuji. Přeji vám všem krásné dny a ať jsme šťastní a v největší hojnosti. Mějte se krásně. Přesně tak, mějte se nádherně, v hojnosti, v radosti a že nás to tady baví. Moc děkuju, Adrianko.